Dneska jsem přijel do Modřic za úžasnou místostarostkou paní Hanou Chybíkovou, protože tady mají pasivní bytový dům pro seniory, taky postavili sportovní halu a to všechno se zelenými střechami. Tak paní místostarostko, co jste tady udělali, co to je za tenhle ten dům? To je dům pro seniory, který je postavený v pasivním standardu. Samozřejmě musí splňovat všechny požadavky na pasivní stavby, to znamená zateplení, rekuperace, solární panely, kterými ohříváme a topíme a dotápíme peletkama. Ty rovné střechy všechny jsou zelené, to znamená, že oni pomáhají lepšímu mikroklimatu i ochlazují tu stavbu v létě zhora a zadržují vodu. Další voda, která i ze zpevněných ploch teče do nádrží, nad dvěma stojíme. A z té vody, která se tady chytá tady pod náma, tak vy jste říkala, že se jí splachuje? Splachuje na záchodech, no. Takže samozřejmě ta voda není úplně čirá. A vy jste říkala, že to je největší stavba, kterou postavila veřejná správa v pasivním standardu. Tak no. Kolik je tady bytů? Bytů je tady 41. 9 je 2 pluskáka, bytek je 1 pluskáka. A kolik vás to stálo, tady ta celá investice? Stálo nás to 87 milionů. Dostali jsme 6,8 milionů dotací ze zelené úsporám. Vzali jsme si 45 milionů úvěr a ten splácíme. No. Ale myslím si, že ta investice je dobrá, protože klienti jsou tady spokojení a cítí se tady jako doma. Někteří nám říkají, že jim přijde, že jsou tady pořád na dovolené. No, my už jsme se přesunuli do vaší nové sportovní haly. Čím je tak úžasná? Jednak je obrovská. Co je na ní úplně nového? Nového je na ní to, že jsme zaprvé zachovali část staré budovy původní a přistavěli tu novou část. Je tady rekuperace vzduchu, je tady správné hospodaření s dešťovými vodami a všechny dešťové vody, vlastně, které tady na území té haly vznikají, jsou vsakovány. Já myslím, že když se chce, tak to jde.